Dobrý večer, já vás vítám na přečítání, vlastně nevím, jestli je to vindecistická poezie, nebo jestli není, protože je to takový jako trochu možná klidnější, to znamená, že dneska se nebude demolovat, jako se demolovalo minulé a předminulé. Takže je to možná z toho důvodu, že dneska budu číst jenom svoje věci, a ne věci tady kolegy ještě Boba a dalších jedinců. To znamená, že je to takový, řekněme, jenom poloviční vindecismus, ale já jsem to z důvodu reklamy, jak si uvedl, že se jedná o přečítání vindecistické poezie, protože se mi zdá, že na to tady chodí lidi, že jo? Rozhodl jsem se dneska vám přečíst dvě svoje básně, jednu poměrně velmi starou, kterou jsem napsal fakt už to je strašně dávno, v 80. letech. A jednu, která pochází z let 90., podle kterých se to celý jmenuje, Velké vdavky. Ta první báseň, kterou vám teď přečtu, je teda už dost letitá, tak asi 30letá, Kriste, pane. Kristova. No, ještě víc, no. Hrozný. A jmenuje se Balada o smutnom konce rodu Lagronoucou a je to taková xenofobní báseň. Potom se nedivte tomu jazyku, ve kterým to bude napsaný. Ono to je psaný československy. Přičemž vlastně, no a ještě s takovýma vybočeníma do cikánštiny a maďarštiny, ale protože vlastně žádnou z těch uváděných řečí pořádně neumím, Tak prosím vás, buďte na mě hodný a berte to spíš tak jako zvukom, ale mě. Tak já vám přečtu to první, jo? Balada o smutnom konce rodu Lagronoucou. Tam starý ratýň na kraju města těsní sa v komnatě 13 Lagron dětěj. Po zemi ľahajú z udusané hlieny, zlečené do starých handrov a sietej. 13 vtáčikov trasúcich zimů, hlady sa chúlice, čo bude s nami? Takáto chudoba, vraj cigán len kradne, a práca, ruky preč, to sú len klamy. Starý svou golovu v dlaniach hin súti. Prečo len v takejto nuzote bývať? Zájsť širno na výbor, prebiť svoje právo, aby sa tiež mohli ľuďami zývať. Tož starý Lagron dnes britvu si brúsi. Hrdě on staví sa s každým i každou, svoje že dostane na výbor v Praha, aj keby malo to zavánět vraždou. Hej, Gézo Lagrone, ty v čiernych šatách na boj svoj těšíš sa v autobus cestu. Po britve vo vrecku prejíždíš jemně, vsia tvoja rodzina prevádza k mestu. Všetky tví synovia, všetky tvé dcery, tvá roba chyla, aj hrdě sa prími. Právo vec rodu prec, v mysliach im duní a väčšiu silu má svoj meždu svými. Halasný sprievodca vo výbor odrel, plamne sa zhlížajú v úradník tváre. Ingromný hlas zazněl, tož súdruh činovník, bývať kde nemáme, mladé aj staré. Spod chrmné obočie lietajú blesky. Dajte nám kde bývať v mojej rodině, v novej panel stavbe na sídlisku v Prahe, lebo ja fik britvu, vy v cintoríně. Úradník naň zjera, strachy klopká sa, sľubuje a na list razjetkom tlačí. Lagron národ jása, ruky rozhazuje, všetko pre nás pôjde, huknúť si len stačí. O
Ahoj, velký hodokvas vratejně chudej, Grézova roba se gorzno otáča, v koleju kvetnatá sukně se podvěva, do piva chutné go hrdlo si smáča. Zpěva duj dešuduj, na gitar drnka najstarší Gézy syn, Kálmán sa zove. On šumný krepelák s iskrnými zraky, rychlých nok silný strom zdorovej krove. Zajtra se stěhuju v nový paněl dom, s kúpelňou, záchodom, kuchyňským linkom. Nebudu už musieť chodit srať do roha, chudobe odzvoní umírat klinkom. Vtorý syn, Mikloš sa zove ten ogar, bystrý zrak ako rys, čierny voron vlas, priklasá parnovi, keď sa krivno zmieti, bujný knier zavláva, zvučný, gromný hlas. Největší cérenka Carmen ju zvali, a horská bystrina klopotno žierna, postavák jadla rovná a priema veľ, kožu má tak jako čarnica čierna. Tož děti Lagron, vse prekrásne takto, radost sa pozrať, jako včíl krepčí všetky tu dokola, za ruky držajú, ako sa skláňajú, zliehajú, driepčí, prebujní tak Kálmán, a jivá Carmen, Esterčo a kruža v riečno sa šibá, i daj s Patrikom zrivná hortenzia, loslo, čo hybe sa kmrštná ryba. Lájoš, Indy mračný, městěž sa zurbí, Mikloš sa zalitá v čardáša rytme, aj Géza po otcu kazačok nagrieba, zažmurká očima lučnica zrytně. Aj otcův miláčik, Német mu meno, malučký chalán na nožky sa staví, tak ako sotva on je perinky odrástla, sestrička drobůnka, Ksenia jej vraví. Tož prišel silný deň, deň stěhovania. Lagroni s huňami zástupom berú, už otec odmyká ozretno za kľuku, pekný, aj prepekný kvartier to veru. Prijav hneď prednes je starší na rodu. Zecime, moje roba, slušajte, vravím, dnes deň je najväčší, čo som ja nažive, a som rád, že ho sa dožil so zdravím. Cigáni, slavný rod, starý chlubny, roztiera sa jen po celej Európe, ale nám nutno je pristále pamätať, Lagroni chádzajú z čiernej pričope. Etot dom dostali na úrad darom, preto ho žívajte, jak vám sa ľúbi. To by však ničič chcel útul preniaty, ja sam mu trepnem v číl jednu do huby. Aj všetci načnem žiť sporiadnu žiznej. Ty, Kálmán, nakúpiš utuzek z bony, co ziskom predáš ich čudákům, všem mutným, vymeníš za veľa, budem mať krony. Ty, Carmen, starej se tiež o rodinu, máš letá na riádny rodinný podnik. Navlečíš jubku i bečiary šubné, půjdeš pred Európa na šlapač chodník. Mikloš, ty šikovné ruky máš veľa, veď tebe stačí len vo vrecko šiahnuť. Dobre sa pozerať, oči mať otvorené a sem tam niekému portmonku stiahnuť. Ty, Patrik, budeš sa ľudí ptáť krušne, zdali by nemohli dať, čo ti pridať. Hladom, že sa sviera útrop tvoj prihladný, aby si mohol raz poriadne sniedať. Ester, ty v školu choď, veď ti už 12, musíš sa učiť tiež násobiť, sčietať, aby sme chytrostej nech znezgrigli od náš prách, aby z nás takto znal písať aj čítať. Ostatní na prácu sú ešte mladí, na mňa zas maťarej staroba stiera. Tož, moji, učte sa, robte a činite,
Len ať se na Lagron vsie člověk zjera. Tak celá rodina bujela, kvetla, všetci si koupili moderné šiaty, špičaté bagány a koženou bundu, tož boli slušný rod s morálkou zžiatý. Ej, Dunaj! Dunaj můj, ta šiera voda, z častě se utápa pod brehmi tvými. Hej, Dunaj, Dunaj můj, neba se zatáhá. Dobrý čas vystriedan dobami zlými. Aké to neštěstí postihlo Lagron, Mikloša v rukách má zlá kriminál zbor, že vraj on kradnul živitel rodiny. Na všetky takéto somáry mor! Ako teď vyžiju, keď Mikloš sedí, životní úroveň prudko poklesně, nebude mít každý, čo by sebe želal, prestanu krajom znieť veselé piesně. Snad preclen vyžiju, Kálmán ich živí, tiež Karmen úspech má u koreň svojich. Preclen sa rozžiarí lice všech Lagronov, nakonec rozeznie kol šťastlivý smích. Hej, Dunaj, Dunaj můj, mohutná reka, prečo sa dvíhá tva čierna voda? Hej, Dunaj, Dunaj můj, hen svrečistý bálint, súženie v srdci mom pristále hlodá. Odtrha sa Karmen. Otec můj drahý, já našla ženicha švarný to ogar, sobáš nám vystrojí, už v druhom stave som, budeme mať perkel, ta éljek a vlogar. On Gábor jmenuje Fekete ďalej, pochází z Bystrice, města Priváhu, on veľa milý, i hodný, i vzdělaný, vidím já pred sebou životnou dráhu. Tož Karmen odišla, čo si len počnu, chudoba na dvere poznova klopká. Úděl je těžký, hej, preťažký veru, těžší, než v zime zliesť vrcholok chopka. Hej, Dunaj, Dunaj můj, prekliatý buď osud, mračna se stěhuju ponad tvoj zretný most. Ej, Dunaj, Dunaj můj, pasca se otvěra. Nikto z nás nevě, ak zavraveť má dost. Kálmán vraj příživník, čo je to za lož? Veď on se poctivo i svoj rod živil, svedomno zarábal, peniaze donášal. Kálmán a příživník, to bych se divil. To čudno, jaké si musí být mílka, nebo snad úklady policajt zboru. Cigán vždy utláčan býval, je, aj bude, tak cvěkda s menšinou nás, tmavých tvorů. Hodiny celé dny před tuzek stával, stražilo, pršelo, lebo padal sněh. Tvrdá to robota a nuzný výdělok. A za to všecko zněl jen krutý směch. Hej, Dunaj, Dunaj můj, priepastné věry, zatočí člověkom a k spěrkom hrá si. Hej, Dunaj, Dunaj můj, tvé jazy s šagľami, ponurej a zrádnej divokej krásy. Tož další vtáčiky vylietli z hniezda, Láslo i s Patrikom, lučnica krásna, čo Gézo Lagrone, čo tvůj tak zliatný rod, ak by sa preniesol do zlého, do sna. Vraj kradli po autách, rádi a repro, kurjata nevinná, zžírená šelmou. Dnes Géza Lagron sia pesti své zatíjena, klnuté hruďa sa vstakami dmou.
Ještě si dovolil úradník, drzopapír, cár poslať, predvolať širno otca vsej rodiny na VB strážnicu. Takáto trúfalost, odfigľaj zmirno! Tož, starý, sebe za zbritvu si brúsi, aby ju na úrad do vrecka vzal, keby se Lagronovi vôli snad spriečili, aby tým činovník jich hlavy zrezal. Vraj! Len pár otázok, no tak se ptajte, kde ty mi vrátíte, sviněry kliatý? Oni jsou nevinní, to vy jste vrahovia, oni jsou vravím vám, ak Kristus svatý. No sudrok Lagrone, pár otázok chcem, prečo vy nerobit, prečo se flákať? Mlčíš ty sopliak, len, ještě jednu trepněm, či snad dál budeš své nezmysly kvákať? Synovia robili, vy jich zatvreli, oni ma živili, i s moja roba. No a sudrok Lagrone, prečo ty ostatné do školy nechodí a ní je vhodná doba? Mlčíš ty, činovník tupý i hlpý, mé děti vzdělané, veď moja malá Ester Lagronova do školy chodíva, aby pak počítať a i čítať znala. Veď, sudruh Lagrone, nemožno takto žiť, musíte pracovat, lebo vse děti nebudou začomať do tlama položit, nebudou začomať seba od děti. Potom by museli úrady súrně zaslať váš potomky do domov iný. A pre vás, soudruho, našlo by sa miesto v kvartíre dajakej náprav skupiny. Čo ty tu, činovník, také to táraš? Vytáhněm britvu a prefitněm fúly, abyste viděli, abyste spoznali, že každý pokorí se Lagron vůli. My jsme Lagronovia jedna rodina, čierna pričope naša očina. My jsme Lagronovia chlopci, jako Vron a Géza Lagron jsou naše padron. Tož sudrok Lagrone s vami nie reči. Vydáme zatýkač, půjdete v basu. Keď vy nie pracovat, zbadáte svých synů, až keď vám šedivý zvyšok svých vlasů. Keď to dovravel, Géza von z dverí. Dom bystro utíká, až za ním práší varovat děti svých robu a vypariť. Preca se nenechá lenom tak zašít. Zo všech stran hůkačky. Policajt auta, malučka nestačí, ostatní vnútri, bráňa se vtáčiky, zuby a jen nechtami, vrhají na strážník dlažobné šutry. Starý len bezmocno škrije pod se zubmi, jemu aj robe se zdarilo fúknuť, hin skrytý v kanáli zjereju na bitku, nesmeju prezradit, nesmiju muknu. Maličké odvezli v ký čudný domov, zavrali za zopár prepevných můrov, ale ak nasytit žaludok vyhladný, budem se muset žít kradnutím kurou. Tož Géza v usedlost večer sa pliježi a žena za ním sa ozretno táča, jen presplot zliezajú tiško a pomaly, uloviť sebe si statného kirháča. Korovia hýkajú, kríhajú, chrpčí, ako im starý sem krkami krúti. Na jednou dvere se rozliedli v stavení hospodár z pušky! Hroba sa hrúti! Gézo, Lagrone, prchaj, čo to dá? Okolo hlavy ti svistají kulky. Tam v lese bezpečí, tam puška nestrelí. Dobehneš so strachom, živí len z půlky. Po lesiach túlať sa, vyhybať ľuďom, bez ropy, bez strechy, jedlá a kamen. Kam chodit stále sám, keď všetky ztratil? Čo zase do mesta navštěvit Carmen? Tož stanul před dvermi Carmen tej noci, zaklinkal na zvonček, s dcerkoj sa vítá. Čo to však zahlieda? Čo to tu vidí, že Carmen od muža do krve zbytá?
v 8. mesiaci, jejímuž ji ubije. Taká ta surovost, on robu takže tluk, no lenom do 3. mesiace period, potom už na ňu nik nevztáhl ruk. Tak Carmen hovorí, já půjdem s tebou, otec můj predrahý, na Slováč domů. Da jako vyžijem, prespávať budeme v nádraží, jaskyňách, seník, čelomu. Temná noc. Hrůzna noc, blasky sa kriježi, šílený prúd vody sa s nebe sa strieka, priezraky nočné sa pod mrakmi zháňajú, vylieva z brehov sa skalená reka. Nie, nechcem ďalej žiť, tak Carmen volá, rozběhá, skáče, voda ju zhltila. Géza sa kúka len, ako by v zem vrostlí, ako sa dcerka mu vo vlnách stratila. Zošialela dcerka odbytia útrap, čo pak to zoslal Bůh na mé šediny. Čopak to zoslal Bůh, veď to je ozajistný skáza driev bujacej Lagron rodiny. Starý svou golovu v dlaniach hinsúti. Alien zek bizonto. Tož Géso, dumaj, buldekerši z nosa nekriepi ošizga. Prečo sťa nakoniec zbol samý Chumaj? Hej, Dunaj. Dunaj môj, zriaz tvojí sieti, sťahujú človeka do svojich tôní. Hej, Dunaj, Dunaj môj, trieborné vlnky tvé, tak jako umírák hranu odzvoní. To už není moc, že jo? Vystřídá se nás na tom víc, na té básni. A napsal jsem tu básničku někdy v 90. letech a je to taková, má to určitý autobiografický rysy. Tahle ta báseň prostě vyšla z takový jednými určitý situace, ale samozřejmě, že jsem tu situaci pojal bindecisticky, takže to, co tam čtu, není vůbec vlastně jako pravda. Ale to asi zjistíte sami časem. Tak jo, tak velké dávky. Kapitola první o tom, která se stará velká zrána ujímá vedení rodiny, za účelem rázného vykročení do nového dne, jenž má nad jiné vynikat osobitým významem v dějinách rodu velkých, se závěrečným zamyšlením o vatě. Když se jednou stará velká vyvalila z kanafasu, kolem pasu uvázala špagáty od svátečního návleku, od samého rána začala dělat paseku. Čapla toho svýho za šos, dceru za pačesy, přitom huláká jak na polesí, že to vidění, co měla dneska k ránu, znamená pro zdar rodinných plánů víc než příslib, že za chvíli vyrazí a hned všem udílí rozkazy. Vy, můj ctěný choti, upolujte v mžiku, zapřáhnou ti osly do vozíku. Neb takový zápřah zanechává v očích okolí vždy podle práva, jeho vlastníku punc důstojnosti. Cerunka se zatím zhostí úkolu, jenž jiné předčí, totiž věnovat ti péči obličeji, vlasům, chrupu, ošacení. Tyhle věci ve světě se cení, i když mezi náma holka zlatá, opravdovou cenu má jen vata. Uložená v temnu suchu, při konstantní teplotě, nedostupná vlivům vzduchu, zlodějům a žebrotě. A jak stará velká ukončila rozpravu, kráčit zpátky do stavení, chytila se za hlavu. Pro pána já ženská sklerotická, dům je prázdný jako klícka, vždyť pro samé povídání není nikdo na hlídání rodinného jmění. Copak
takhle ráno, ale posetnění, když se kolem prohání dovíjací kumpáni, to pak musím i s manželem strážit leckdy celým tělem kolem naší chalupy, kde lidi jsou jak supy. Ale konec planým slovům. Kvatě z papíru i kovu její panička už uhání, bude pravidelné ranní sčítání. Kapitola druhá pojednávající o skandálním chování dvojice oslů, která brání zdárnému průběhu akce, již však starý velký svým fenomenálním projevem uvede znovu v pohyb a v níž jsou nám záměry starých velkých konečně odhaleny. Ani zapřehání, ani malování, natož potom inventura, nebyla zvlášť dlouhá túra, tak se přeneseme o pár minut dále, kdy se oslí potah nenadále zasek právě mezi vraty. A že u velkých si nepotrpí na ceráty, slezl starý z kozlíku a spustil k zápřahu, jenž poklidně přešlapoval na Prahu. Drazí pánové, já názor, který zastáváte, plně toleruji, avšak sotva znáte moji situaci. Pakli vyslechnete krátké sdělení, jistě poběžíte jako jelení. Já jsem nikdy nebyl pro zlořády, myslím, že jste u nás netrpěli hlady, sena dostatek a vody, jak by smet. Proč bych někomu měl černit svět? Co se týká možných výtek nebo připomínek na příbytek, střecha nová z eternitu zaručuje pobyt v skrytu před rozmary podnebí, večer, odpoledne, ráno máte dokonale postaráno o všechny své potřeby. Sami vidíte, že u vás všecko klape, za to u nás na půdu nám kape, dům se bortí od střechy až do základu, plot už taky není pro parádu, všechno leží bez ladu a skladu, zahrada nám pustne, kdyby aspoň stromy zarodily, ale on justne, nábytek jsou jenom díly, co se rozkládají sami, rádio a televize, nic než staré krány, malba na stěnách má dobu krize dobrých 10 let za sebou, v místnostech je v létě k nedýchání, páni v zimě zase zebou, nakonec, jak drzí páni, posloucháte moji tirádu, nepochybně uznáte, že nekradu. A když nekradu, tak kdo mi co dá? Život plyne jako voda. Za pár týdnů odtroubíme na večerku, tak alespoň pro tu dcerku, aby měla jednou všeho dost, musím zaopatřit lepší budoucnost. Jistě! Nechcem žebráka, stará velká huláka. Nekráčí tu jen o vatu, nám jde hlavně o podstatu. My míříme dál a výš, rodině jde o prestiž. A konečně proč ne, holka má ke kvočně prach se sakra štreku, co se týče věku, pomalu je navdávání, pěkná, pevně stavěná, velká síla stojí za ní, přídavek toť dověna. Proto myslela bych třeba do kaře. Nebo aspoň primáři nějaké té větší nemocnice. Továrník by teda sice taky nebyl k zahození, ovšem třeba velvyslanec není mezi námi zlá partie. Popřípadě ten, kdo žije z nějaké té pěkné renty. Z prezidenty správních rad a akciových společností dozajista neměla by nouzi o radosti. Ještě takhle vévoda či kníže, ne, však kdo ví, jaká schudlá šlechta, ta na nás nejvýš na bránici lechtá, ale pak už prostě nemůžeme níže. Ideální pro zdar našich plánů by byl snad některý z pánů ze sportu či od muziky. Ti už mají své vozíky. Každý večer domů vozí vaty jako polovozy. Myslím, vítěz Davis Cupu, kdyby spojil svoji tlapu s ručkou naší ratolesti. To přece bylo štěstí. Bereme jí muzikanta. Nejlíp někdo od Belkanta. Nebo třeba dirigenta symfoniku. S tím by holka měla. Kdokoliv však jiný u nás vás si zláme. My už prostě níže nehodláme. Drazí páni, ujímá se slova zase starý, vy nám jistě rozumíte. Žádné čáry nepomohou k štěstí naší mladé a my nechceme, aby vyřela hladem někde v chýši zvlnitého plechu. Proto nabádám vás k spěchu,
Běžte, chlapci, jako dosteče. Nebo nám ten ženich uteče. Oslům se z těch řečí stmívá před očima. Po hřbetech jim běhá zima, chvíjí se jim špičky uší. Hejhle, člověk, spaste duši. Nohu před nohu již dá ti nelení, ohání ji kupředu, jak dělení. Kapitola třetí, která nás obeznámí s novým okruhem vzácných názorů starých velkých, s vloženou básní o jejich neměnnosti a o prvních odezvách, jež moudré počínání velkých vyvolává. Zavazem se zdvihat slona prachu. Staří velcí bez všech štráchů práskají kolem sebe biči. Stará velká navíc cičí, že je třeba by byl klid celou akci urychlit. Po okolí totiž slídí celé spousty divných lidí, pobíhají, poletují, samé nekalosti kují, což nemají nic na práci, zločinci a darebáci. Vůbec, pokřikuje stará velká, nad oslými zadky tyčíce jak stvořitelka. Kam ti lidé pořád běží? Jsou jak koně bez otěží, dopředu a kdo ví za čím, to já daleko mám radši takové, co přesvědčení nemění a nevymění, co je černé, to nezbělá. Nejraději mám tvrdá čela, která názory své bránice zachovají zvyklosti a tradice. Starý velký ujímá se slova. Mně se těžko něco schová. Však ve vašich slovech, manželko má milá, ukryta jest přenesmírná síla. Pravda, pravda všechno, co jste pověděla. Neboť moudrý člověk dělá, co jen může proti přesvědčení, že se v světě cokoliv věk mění. Proto poslechněte kolem všichni moji rozpravu, jež nevěřící jistě snadno obrátí. Na to starý, velký, hrdě vstal od opratí. Já názory mám neměné, vždyť pravda je mým vynálezem. Vše má své stálé přesné meze. Zůstávám jako z kamene. Já názory mám neměné. Kdo pevně stojí v názorech, ten jednou myslel. A to stačí. Na čtrmáce se skrz podláčí. Já doplul, našel jsem svůj břeh, vždy pevně stojím v názorech. Mé názory se nezmění. Dejte mi pokoj s novotami, mlácení je to prázdné slámy, osetí pole kamením. Mé názory se nezmění. Já baštou jsem těch názorů, které se jakživ nehnou od dna. Kdo víří vodu? Ten je škodná, bez váhy stoupá nahoru. Těch já jsem baštou názorů. Mé názory jsou neměné. To nechť je všemu lidstvu zřejmé, že svět se točí, no, podívejme. To vás se týká, jen mě ne. Mé názory jsou neměné. Stará velká blahem přede. Každá moudrost má tvářičky bledé proti vaší drahý choti. Říkám sice, co si člověk neoplotí nemá, ale zase tyhle věci není dobré držet za plotem a v kleci. Dobře je dát lidem na vědomí, podívej, jak opouštějí domy, jak se všichni ženou za námi se spěněnými tlamami. Skutku. Co se starý velký naparoval na kozlíku, se běhli si kolem davy, seřadili se do šiku a opřekot pospíchají, neb když velcí něco hrají, po okolí praví zkušenost, bývá zábavy až dost. A protože dneska diváka nic než dobrý horor neláká, pro ctitele napětí a stínu zprostředkují velcí konec konců psinu, při které se taky trochu tají dech a mráz stoupá vzhůru po zádech. Kapitola čtvrtá, seznamující nás s nabídkou a poptávkou, ve které se konečně po několika trapných pokusech místních adeptů objevuje ženích hodný pozornosti velkých.
Na tržišti, kde se blíží haldy zboží, dnes rozloží staří velcí vedle budky s plátnem kmentem stánek se svým sortimentem. Starý velký bystře osly odstrojuje, stará zase vyměřuje, kde je místo, odkud jisto, že je všichni uvidí a uslyší, neboť i to průběh akce uspíší. Společnými silami pak vozík obracejí, stará velká čelem proti trhovnímu reji, zakládá si ruce v bok, hotový se na útok. Potom vyvolává rudá zakloněná hlasem hodným svého jména. Pojďte blíže, milí zlatí, tady vaše vata platí víc než jinde kdekoliv. Člověk je jen krátce živ, a než dohoří ti svíce, jenom vhodná investice naplní tvé žití jasem. Proto volám, svolávám sem, jen dneska jen jedenkrát budem obchod otvírat, ale na rovinu vážení, kdo má v kapce měšec stažený jako při poslední křeči, takový mi mluví cizí divnou řečí, které nerozumím ani nechci rozumět. Jenom ten sem přijít může smět, jehož kasa v plné kráse bachratí a nadouvá se, rozkvétá jak živý květ, zkrátka radost pohledět. Dost řečí a ukaž zboží, o kterém tu vedeš řeč. Obchodník, co nerozloží svoje věci před lidi, nezaseje, nesklidí na takové katův meč. Správně, přiveď ten svůj div, tu je zvykem vidět dřív, než domluvit poupy. O, my nejsme hloupí. Na ta slova stará velká naježila obočí. Nafoukla se, hlava se jí dozajista rozskočí. Náš obchod je seriózní, staří velcí to nějak zní. Po širokém okolí, my nejsme jak kdokoli. Ale dobře, jak myslíte, jistě nechci nechat skryté, co je pro vás chystané. Jen počkejte hned, až vřava ustane, předvedu vám předmět vaší zvědavosti. Ale říkám rovnou, nejsem, kdo se postí. Proto připravte si vatu, výši měsíčního platu, součet sum na vkladních knížkách, doklad v jakých společenských výškách, v jakých sférách pobýváte, i hned na to posouzení dáte. O nemovitostech seznam dál si zapište, že neznám nikoho, kdo není po otči bábě aspoň baron nebo radši hrabě. Tudíž budu žádat rodokmeny, poté zásadní a náhlé změny majetkové výši, o akcích informace bližší, stabilitu vyrovnání daní, rentabilitu všech továren a paní, pozemků a doků, zkrátka veškerého majetku za posledních 5 roků. Odšleticu výšku renty, nakonec pak alimenty a dědičná zatížení, nebo když se člověk žení, tehdy musí si dát práci se souvisem chorob, vat a aberací, jimiž trpí on i jeho rod, pak snad konečně nám bude hod. Na to tahám mladou na vozík. Rázem kolem tichne všechen křik. Stará velká pokračuje. Tak vidíte, drazí páni, tady je to konec ptaní. Kdo obstojí ve výběru, odvede si naši dceru sebou domů na pořád. Tak, jak káže starý řád. Vaty, mám 5 žoků, 4 věrtele, plat žok za 5 roku. Moji přátelé z vysokých soukruhů kolem starosty, vlastním něco luhů, lesní porosty, ať jsem šlechtic, zatím nedostávám rent, alimenty platím, nejsem přece impotent. Jen 5 žoků pro zasmání, to snad chámům může znít. Jisté je, že v tomto klání jen já mohu zvítězit. Považte jen, co mám vaty, něco přes 3 vagóny, přitom minimální ztráty, 4 domy z balkóny. Přátelé mám na okresu, samý šlechtic, grácie, já i krach na burze snesu, pevné jsou mé akcie. Jsem dědicem slavných rodů, můj rodokmen stojí za to. Z výstavy na Českém Brodu přivezl jsem loni zlato. Stará velká sice kývá, avšak už se připozdívá, a jí všichni tihle ženiši připadají jaksi ne dost na výši. Když tu náhle pohnuli se davy,
a před vozík krokem pavým vkráčel tvor, přijímající v levé ruce kufr z víci futrálu na kontrabas a hned zdvíhá k velkým hlas. Jsem tu! Jdu se zúčastnit klání. Okamžitě žádám všechnu pozornost. Zatím totiž vystoupili kmáni, kteří jenom zvýšili mou zlost. Cirka 35 kontejnerů, vagónů na 63. Žoku, že ani nepoberu. Věrtelu a beden plný sklad. Všechno samá prvotřídní vata. Dál už jenom v krátku. 3 metráky zlata, 5-6 letohrádků, zámek, palác, vilu. Ve vysokém stylu a v nejvyšší sféře. Do kořán mám dveře otevřené všude. Nemyslím, že bude třeba pro zdar boje dokazovat moje urozené předky. Dál, že za své pletky neplatím na zmetky celý půžok ani. Vyrovnání daní děje se vždy z dlaní, přímo do ruk státu. A že výše platu zaručí, že ztrátu srovnám třeba 100krát, aniž bych snad okrad, či se musel poprat, protože mne chrání moje zaměstnání, jež mě i mé paní zaručuje skvělý život mezi těly, která světu velí. Já jsem žádán všude v celém světě. Mé jméno je puncem kvality. Střídám jako barvy na paletě, sál za sálem, každý nabitý. Rvou se o mě ze všech stran a směrů, přední symfonická tělesa. Nemyslete, že snad všechno beru. Kdo mě získá, ten si zaplesá, neboť virtuos jsem na niněru. Stará velká celá září. Už se bála, že se nevydaří tenhle dnešní výlet. Už chtěla kvílet. Šediny se rváti. Nakonec však platí, že kdo čeká, dočká se, dostane se ke kase. A tak stará vyvolává, jaká je to velká sláva, jaké štěstí na mou věru. Provdáváme naší dceru s virtuózem na niněru. Radujme se, zapějme si. Na co smutek, na co stresy. Dcera dělá kariéru s virtuózem na niněru. Virtuóz však příliš nevšímá si křiku. Přistupuje k mladé velké, která stojí na vozíku, podává jí ruku, ona se stupuje, na to párek snoubenců vpřed po tržišti pluje. Lidé jásají až pění. Nad vším utěšeným děním strmí, jak sousoší v žule, pomník hrdé, velké vůle. Kapitola 5, popisující průběh svatby a svatební slavnosti, vše již beze zbytku v režii velkých. Stará velká naklání se k manželovi. Drahí choti, poslouchejte, kdo ví, těhle umělcové často vymýšlejí nesmysly. Třeba si vše náhle rozmyslí, práskne do bot a my utřem chobot. Proto, ctěný choti, upolujte v mšiku cestou k nejbližšímu kostelíku. A jestli tam žije kněz, přiveďte ho ještě dnes. Potom obrací se ke dvojici. Oprašuje, upravuje k štici, skáče kolem jak připadoucnici, culí se a čenichá, nadbíhá se ženichá. Nejmilejší mistře virtuozy, jistě by se sami bozy podivili, jak vám to dnes sluší. Výraz tváře prozrazuje ušlechtilou duši, jež je hudbou od raných let pěstěna. O, je znáti, že vás, mistře, vyhlédla si štěstěna. A váš nástroj zajisté je drahocený. Ach, já chtěla bych být jedenkrát jen svědkyní té scény, jak ji opatrně vyjímáte ze schrány a pak pouštíte se do hraní. O, slovutný mistře, prosím, otevřete na chvilenku obal a když niněra už bude venku, ráda bych se podívala na ní, popřípadě s dovolením dotkla se jenom zlehka dlaní. Virtuos? Virtuos, jo, to ještě. No, tak to přeštěte. No, to přeštu, jo. Virtuos však před nástrojem drží plášť, co plentu. Chápu, bylo by vám milo dotknout se mého instrumentu.
Jenže toto velevzácné dílo z 16. století ani prosahání není, ani nahraní, ne při nesprávném zacházení, na třísky se rozletí. Za což by mi v agentuře, konkrétně na direktuře, roztříštili let. A neboť ten nástroj je můj každodenní chléb, rovnou dávám na vědomí takového, kdo mi na něj stáhne pracku, rozsekám na placku. Tomu, kdo chce šmatat na mou niněru, bez pardonu s prominutím naseru. To naštěstí starý velký spěněný jak bíček dobíhá a za ním supí velebníček. Jenž zaběho dopíná si sutanu, ornát postunutý na stranu. Starý velký, tak už jdem, můžem začít s obřadem. A tak drapli niněristu, který jako válec v pístu protažen byl středem davu před pátera k změně stavu. Hle, začátek obřadu. Příbuzenstvo do řadu vyrovnává starý velký, aby do šířky i délky měly stejné rozměry, poloměry, průměry. Kněz se staví před snoubence, ponejprv se modlí tence, pak při pohledu na nevěstinu matku urychleně přistupuje k sňatku. Nyní, pane ženichu, vypustíte z čenichu nepatrné slůvko ano. No, a máte vystaráno. Zasmušilý niněrista z posvátného závazného místa hučí svoje virtuózní ano. A teď i vyctěná pano, obrací se k mladé boží sluha, vám to slovo nepůjde snad stuha. Stará velká na ní vrhá pohled, který skály trhá. Fun jak sto divých bíků a nevěstě sličných hrdíků rychle sjíždí spásnostné ano. I my máme vystaráno, raduje se stará velká. Člověk jako pilná včelka snaží se a poletuje, mluví, běhá, obětuje, samý schona podcení. A málo kdo docení, co jen to dá za práci a za šarády, než se taková věc skloubí dohromady. A už jsou tu gratulanti. Jeden přes druhého pantí, kdo ví, jakže blahopřejí, už se těší, jak se přejí na svatební hranici. Stranou staví hranici a pět volů poráží, aby zástup nepadl hlady. Předseda je velký mladý se svou družkou v podpaží. Myslím teda tele ženich, že má úroveň. S ním se i nejvyšším propracuješ na roveň. Povídám, že nad všecko je úroveň, přirozeně vata a pak úroveň. Gratulovat tlačí se i různí kumpáni. Ty však stará urychleně odhání za přispění stýjíce gumáka, jenž slinta je huláka. Velcí, že nestojí o pozornost chámů, nezmizí-li, dostanou na klamu. Další na řadě je volkohubá velká. Slepičí prdelka, vypravěčka mýtů, pohádek a bájí, již ostatní velcí naslouchají se stajeným dechem jako proroku. Přistupuje a přitom si duje do kroku. Nejvzácnější mistře virtuozí. Víte, jak si jsou zde mnozí vaši stálí posluchači, které stejně jak nás tlačí, že váš skvělý nástroj dosud nepromluvil. Prosím, prosím, zda byste nám uvil kytici ze svěžích tónů, jež z vašeho chordofonu vtrysknou v naše srdce okoralé, prahnem poznat hru měněli krále. Cože? Já, který se letos vydám hrát egyptským pyramidám, za rok jedu na Sumatru a tady mám hrát pro chátru? Stará velká ruce spíná. Já chtěla bych jen svého syna poprosit, by věnoval pár tónů matce. Nebojte, vše půjde hladce. Nechť váš nástroj v klidu zní, kol dokola jsou tu jenom samí naši příbuzní. Na ta slova niněrista váhy odpověděl, že tak teda zahraje. Nová vlna nadšení pak zavlnila davem. Všichni se hned v proudu dravém vrhli poblíž niněristy, aby poslech nerušený byl a čistý. A už to tu je. Klika rotuje. Pravá ruka blesku rychle vrhá tóny v davy stichlé. Levá v prudké rotaci. Pro oko se vytrácí.
Stará velká třímá sáček a bez velkých oplétaček s každým řádně zatřese. Požadavek přednese. Kde jsi to slyšel, hajzlíku, mít zadarmo muziku? Dělej, zaplať, dej kus svaty, jinak zpřerážím ti hnáty. Zatím virtuos se klátí po place. No, tohle to není legrace. Sonáta od Beethovena, za kterou mi první cena byla udělena na soutěži v Pešti. Stará velká drží v kleštích dalšího ze zástupu, šacuje ho v kalupu, vatu si cpy za zástěru. Tohle zas je koncerto pro niněru s velkým symfonickým doprovodem. Tu jsem hrál před rozvětveným rodem monackého knížete a celým jeho dvorem. Stará si cpe dolem, horem, vatu do kapesa, do kapsáru, lahviček a kalamářů, kazet, krabic, květináčů, do čbánů a do pekáčů, čepic, rukavic a rukávníků, peřin, polštářů a podhlavníků, cukřenek a do kelímků. Slyšíte tu melodickou linku? To je sonáta od Lista. Moje technika je čistá. Lidi žasnou, odborníci oči valí. Já jsem vyhrál všecky festivaly, kterých jsem byl kdy kde hostem. Nechceš dostát povinnostem? Zaplať! Jinak podřežu tě bez cirátů. Stará velká dál cpe vatu do kožichu, do kabátu, do bod bačkor, do dřeváku, hrncu, forem papiňáků, utěrek a nákotníků, do šálku a do nočníků, za spodničky, do ledničky, do sporáku, podběráku, do papuly, do batohu. Toto je představitel barokního slohu. Johann Sebastian Bach. Jehož skladby jsou postrach snad pro všechny niněristy. V mém podání zcela čistý, dokonalý. Stará se už sotva valí, vatou napila a nafoukla se přes ruce i nohy, v bocích, v pase. Žádná hrana, žádný roh, vypadá teď jako roh. Niněrista dohrál. Nyní však má nesnáze, nemůže se dostat z extáze. V prachu náměstí se sví v křeči, starý velký s mladou u něj klečí, obličej mu chladnou vodou kropí, dav křepčí jak lidoopy, žádá krátký přídavek. Tu však stará za příšerných nadávek vbíhá na plac vsteky pěnic. Co si myslíte, vy stádo štěnic? Zadarmo vám ani kuře nezahrabe, pak na virtuóza. Slabé, velmi, velmi slabé, nevydržíš ani přes půl hodiny. Přitom, podívej se kolem davy spodiny a jak řádí, chceš snad padnout do pařátu žebrotě, na to obrací se na chotě. Ctěný manželi, vy stále jenom lelkujete. Probuďte se, můj ty světe, vstaňte, upalujte mžiku, obstarat místo pro 100 poplatníků. Já se zatím pohlednu po okolních barácích, zkusím někde splašit aspoň nějakou tu matraci. Kapitola 6. Zachycující závěr svatebního veselí, ve které se zdá, že takto to bude velkým vyražena z ruky, avšak nakonec se vše dobré vrátí a rodina bravorním tahem uhájí své čelné pozice, dovádí stok příběhu ke zdárnému konci. Nežli niněrista oprášil si nohavice, nástroj opatrně uložil zpět do krabice, má tu zpátky milou tchýni, stále ještě připomínající dýni, která bez obvyklé noblesy vláčí postel s nebesy. Z druhé strany blíží se za starý, zapřežen do káry, táhne tribunu pro nejméně 100 hostí, též bez své typické důstojnosti. Obé potom staví vedle sebe do prostředka rinku. Stará velká mluví. Milý synku, milovaná dceruško, naše sladká beruško. Jistě, že jsme rádi, že se máte rádi, ale přece jen nám vadí, že nás supy a sůvy, prostě lidé, pomluví, že všechno je kamufláž, jsou to lidi, však je znáš, a proto je třeba dokázat, že ho ty máš ráda, ty zase rád, prostě, že jste svoji, jak se sluší. Lidé nejsou slepí ani hluší, stačí podat důkaz, je to prosté. Sláva velkých opět vzroste. Za tím účelem má dceruško náš motýlku, opatřili jsme vám tuto krásnou
postýlku. Tak se koukejte vzít kolem pasu, dále naslouchejte hlasu svého srdce nebo čeho chcete, láska, ať vám rozum splete, no a takovýhle věci, takový ty sladký keci. Co já vím, co se teď říká, hlavně upolujte, čas utíká, teď se jděte přichystat, natřepávat duchny, polštář, sklad, nebo ti při tomto styku nutno dbát na estetiku. Starý velký. Vstupné tampon pro příbuzné polovic, zcela nemajitní nemusí dát nic. Na to stará hřívu naježila, na čele jí vystoupila žíla. Proč tak málo vzácný choti? Člověk se tu na kost spotí, nadřeme se až to bolí, za to máme ožebrácké holy bloudit světem na dosmrti? Ostatní jsou jako chrti, mají co si uchvátí, šťastní jsou a bohatí, jenom u nás pořád nic. Ono někdy míň je víc, na to starý velký míní. Hlavně, že nás nikdo neobviní, z kdo ví jakých zákulisních intrik, že ta svatba byla jen trik. Čím víc lidí zhlédne naše důkazy, o to dříve zbavíme se pomlouvačné nákazy, která by se vlivem bledé závisti v krátkém čase rozplazila jako červy a hlísti. Velkým jde ve věcech citu o nejvyšší publicitu. Stará velká na oblacích pluje. Vaše moudrost drahý po tisíci triumfuje. Teď však běžme rychle kasírovat půl tamponu od příbuzných tampon od ostatních hovat. Když se celé příbuzenstvo usadilo do loží v přízemí, když sedla potažená koží zaplnili střední poplatníci daní, nemajetní obsadili prostory na stání, povstal starý velký z vší té lidské změti a dal pokyn k přeslavnému započetí. Mladí vystoupili a hned po úvodním úklonu bez prodlení přistoupili k úkonu. Koukejte se, podívejte, nechává se slyšet stará ze své galerijní výše, jaká je to holka pěkná, milá, hodná, žádná štěkna, jak je pevná, samé svaly, ta se jen tak neprovalí. Novomanželé se v plné síle nenechají rušit v započatém díle. Starý velký přidává se. Z dojatého chvění ve vašem hlase, družko moje milá, poznávám, že dýchá z vás mateřská pýcha. Ženichovi nedostatky dovolují sice hladký průběh této procedury, jenomže na dlouhé túry je spíš holka stavěná. Sečtěme však dvě věna, a to velký ušlechtilost, stepilost a spanilost, k tomu vataniny rysty, výsledek je jistý. A manželé, jak dva krokodýly, pokračují s nevídanou pílí. Jejich aktivita neklesá, už před chvílí strhly nebesa a dál pokračují v důkazu, že je jejich svazek bez kazu. Když tu náhle z míst, kde hoří hranice, zahřměl hlas a jako polnice nese se na čirou plání. Voli už jsou k podávání. Poletuje sviští kolem scény. Voli už jsou upečení. Chvěje se a rezonuje zasa znova. Voli už jsou do zlatova. Pospěšte si zhasit hranice. I nastala všeobecná pranice. Příbuzný se činí, až jim praští klouby. Do útoku troubí nejchrabřejší ze všech velký gumák. Jenž už nejednomu z chámu rozbil čumák. Pozadu však nezůstává ani jeden z rodiny. Řezají to zleva zprava jako velký jediný. Gumák velký rozhání se svou maršálskou holí. Bazoury pryč! To jsou naši voli! S kýmkoliv se chytlo o ty voli! O ty voli! Nebo o cokoliv! Pravda stojí na mé straně! Přískoky vpřed, pak hrr na ně, velká pravda, přímo hleď, vždycky mám, tak i teď.
A když velcí rozšlehali zástup chámů jak bílky, vrhnuli se ke hranicím jak africké kobylky. Potom ještě rozezlení trhají rvou ničí plení. První vůl za chvíli není. Stará velká hbitě spásá dvoukilové kusy masa. Na to starý ale drahá. Dvoukilová váha, to je hrob pro vaše útroby. Nač na sebe přivolávat choroby. Stačí, myslím, kusy velké jako pěsti. Tak se lépe zachováme při svěžesti. Lepší časy dnešek vítá. Vivat velká aktivita. Druhý vůl spod velkých klubka zmizel jako jedna hubka. Mladý velký přidává se k příbuzenské hltající chase. Ti vůli můj úroveň, ač je pod mou úroveň, žrát jen takhle rukama a ne něčím, jak se má. Žeru nebuď za chvíli přízeň maso popílí a co? Však mám úroveň, velcí mají úroveň. My můžem žrát rukama, zadkem, hrbem, nohama, stejně máme úroveň. Sláva, velká úroveň! Velcí mezi zuby kosti drtí, třetí vůl už padl ze tří čtvrtí. Velkohubá velká se též láduje a občas si od plic zaduje, aby zítra na pavlači až do konce dechí stačil, když tam bude vyprávět. Božínku, no, celý svět přišel na tu veselku. Mně slepičí prdelku, neboť patřím do rodiny, povozili půl hodiny v ženichově vrtulníku. Vaty všude ke kotníkům, válelo se po okolí. Ženich potom nechal skolit 10 a co 12 tuctů volu. Delegace z rovníku i obou pólů stavili se v nedohledný řad v touze velkým blahopřát. Prostě, tak jak říkám, jediná je pravá mezi oslavami naše velká sláva. A příbuzní stále čilí s čtvrtým volem zatočili. Velký gumák vsteky syčí, slintá vě ryčí, kničí, do ústního otvoru si cpe půl vola, přitom ještě stačí zvolat. Hurá! Velká tvrdost! Hurá! Velká hrdost! Rodina má posledního vola sežraného více nežli spola. Velcí draví, jak ponravy, rozlezlí jsou po všech koutech. Tržiště je jako v poutech při té velké invazi. Kdo si troufne, narazí. My jsme jako jedna bytost. Vivat velká pospolitost! Jenže náhle, jak když utne. Rodina má tváře smutné. Co se děje, co se stalo? Velkých spousta, jídla málo. A tak příbuzní se rojí ve chvatu, velký gumák vsteká se vstříc záchvatu. Jak se mohlo stát, že došlo žrádlo? Takový skandál! Vezmu pádlo, každýho s ním vydusím, rozsekám ho na kusy. Velkohubá velká ozývá se ve snaze přinutit gumového k rozvaze. Zeptejme se, kdo přines ty voli? Myslím, že to hraje hlavní roli pohovořit o tom s ženichem. Ten nám jistě ještě jednoho dá se smíchem. Slyšela jsem, že prý virtuosi při sobě vždy nějaké ty voli nosí. Gumák velký koulí zraky. Já rozbiju na mraky! Má voli? A přitom nedá! No to není žádná věda! Když máš vola, navolíš! No a ty povídej, co ještě víš! Velkohubá si už nevzpomíná, s čím novým by přišla, a tak z posledních sil šišla. Nejistě slyšela jsem, tetičko, mají ze všech tvorů nejjemnější masíčko. Když se správně upraví, jsou výživní a zdraví. Obsahují spoustu kalorií, přitom samotářsky žijí.
nechají se velmi snadno ulovit. Stačí jenom sebou mít pořádnou hůl, pepř a sůl a zahodit zbytek strachu. Velký gumák. Hůl já mám! Tak proč s tím tolik strachu? Všichni za mnou, ať se uvidí. Gumák vede hordu svých lidí, kde virtuos s manželkou nic netušící provádí nadále svou exhibici. Velký gumák dloubá virtuosa maršál holí. Ty hajzlíku, já tě asi skolím, zpívej, kde jsou další voli? Mladý velký mu však pokračovat nedovolí. Jsem si tam myslel, že máš úroveň, a ty přitom nemáš žádnou úroveň. Jak si představuješ nemít vůbec žádnou úroveň? My jsme všichni spolíhali na to, že máš úroveň. No. Starý velký podporován chodí, máchá pěstičkami, až se z toho potí. Co si myslíš ty zvíře, že když jsi byl v Káhiře, každý padne na kolena, teď uvidíš, tahle cena, co na dnešním festivalu dostaneš, se bez obalu prosadí na čelné místo. Ty zločiny, niněristo. Víš, co s tebou uděláme? Zabijeme, stáhnem, vyvrhnem a zaděláme. Nakonec tě sežereme, abychom se dorazili. Po těch mizerných pár volech, co nám nedali moc síly. Do toho mu velkohuba vpadá. Božínku, to já nerada. Já jsem to tak nemyslela. Teď jsem z toho ale celá přepadla a posmutnila, že z vás bude pro jednoho vole za chvilku už mrt vola. Velký gumák hodil s niněristou na rámě, předvádí ho jako zboží na krámě a prásk do něj holí. Jau, hele, to bolí, nejsi blbej, tak trochu, mlači svýho bráchu, tlusťochu, ať si kdokoliv, já nemám voli. Pak stačila jedna rána za uši a virtuos jednou provždy přišel o duši. Když mu pominula i poslední křeč, stáhli ho a zadělali, jak už byla řeč. Rozdělali vatru, místo na Sumatru, šel virtuos na vidlici. Opekli ho jak slepici, a než odzvonili na klekání, virtuos byl k podávání. Kapitola 7. závěrečná, která nám objasní ideovou podstatu díla. Velcí sedí v kruhu prostřed rinku. Velkohubá velká. Ach, božínku, to vám bylo pochutnání. Od dnešního dne se klaním měněristům jejíž ovárek. Umí zahnat smutek, stesk i brek. To já obrala jsem hlavu a povím vám, za takovou stravu míní stará velká na to. Někde v Orientě dávají i zlato. Gumák velký s hrdou píchou olizuje pisky, hladí břicho. Dobré. Jasně celý rypák. Ale hlavně řekněte mi, kdy pak člověk prožije zas takovouhle krásu. Vy víte, že já vyznám se v masu. Akce krátká, skvělá jatka. Myslím, že mám právo zvolat splna. Bravo! Mladý velký otírá si ruce do kalhot a do onuce. Mingerista, ať jsem věřil veň, neměl zhola žádnou úroveň. Mamu musím podotknout však zároveň, jeho krkovička měla slušnou úroveň. Starý velký kráčí do prostředka rinku. V ruce drží naplněnou sklínku. Jásnět celou oháňku a kousek nohy. Pravím, pokrm hodný tak pro bohy. A pak pro nás, pro rodinu, který bez velkých činů, jejíž strůjcem jest, patří všechna čest. Proto zdvihám svoji sklenku v důvěře, že má dcera dědictví po niněře, užije si ve zdraví.
Rod se zatím vypraví na hon dalších vhodných kandidátů, aby pak o jejich chvatu rozrostlo se velké jmění. Než však připijí tak bez prodlení, přejdem ještě k mému návrhu, jenž přednesu hned a tady na trhu. Za okamžik, pánové a paní, přistoupíme všichni k hlasování. Slyšte návrh, velcí, za své jedinečné činy, jimž ostatní nestačí ni z poloviny, mají plné oprávnění nad jiné být povzneseni. A tak táží, kdo je pro, ať zvedne paži, místo velkých, největší. To je jisté bez řečí, dřív velcí, teď největší. Nad hlavami prales paží, nedobytnou pevnost stráží. Už ne velcí, největší.